A ve vládě je nutno čas od času udělat personální změny, i když je to bolestivé. Pan Vondra musí z vlády odejít prostě proto, že pokud nevěrohodný ministr zůstává ve vládě, vláda nemá žádný morální kredit k tomu, aby realizovala reformy. A pokud je o věci veřejné, dokud budou připomínat mafiánskou strukturu, přece není možné vydat jim například ministerstvo spravedlnosti. Chápu to správně, jasná odpověď. Pokud by byly předčasné volby a věci veřejné se dostaly do poslanecké sněmovny, vy byste s nimi nevládl. Nenabídl byste jim koaliční spolupráci, jasná odpověď. Já se domnívám, že věci veřejné jsou v tuto chvíli největší nepřítel nových voleb, protože jejich šance na to, aby se dostali do příští poslanecké sněmovny, se limitně blíží nule. My uvažujeme o jiných koaličních partnerech. Tudíž byste je nevzal do koalice. Já si myslím, že není realistické očekávat, že se tato politická strana, spíše soukromá firma, dostane po příštích volbách do poslanecké sněmovny, a sociální demokracie nepočítá s žádnou strategickou spoluprácí s touto mafiánskou a klientelistickou strukturou.